Dobrý den, vítejte na naší nové taneční show, kde nám naše dívka zatančí krásné tance. A jako první tu máme tango. No krásné, a jako druhý bude valčíček. Za třetí rumba. A na závěr tu máme mažoretky. Tada! Tada! Děkujeme všemi fanoušky. Děkujeme vám a ještě poslední záběr. Děkujeme, že jste se na nás koukali a máme vás moc rádi a doufám, že se tady to slyšíte. Děkuji. Já vám také děkuji a příště doufám zas. Ahoj!